Netradiční premiéru nového fotoaparátu Nikon D810 připravila společnost Fotolab. Jednalo se o workshop na lodi pro vybrané zákazníky, který byl vedený profesionálním fotografem Danem Vojtěchem s prezentací profi služeb Fotolabu. Chceme právě trošku navázat lepší spojení s našimi zákazníky, zvlášť těmi, kteří skutečně se tou fotografií chtějí zabývat trošku profesionálněji. A proto si myslíme, že takovýhle workshop je na místě, aby se seznámili s tou nejnovější technikou, která právě na trhu je. Většina osob, které jsou tady, tak jsme pozvali osobně. Fotolab je znám, řekněme, mezi širokými masy zákazníků, ale tentokrát cílíme na profesionální fotografii, novináře a je to o osobních kontaktech. Chtěli jsme zkrátka se poznat s našimi zákazníky a ukázat jim třeba, jaké děláme služby a i to, že prodáváme tu nejkvalitnější profesionální techniku. Nejnovější kousek, tedy Nikon D810, byl na lodním workshopu jedním z bodů programu. Nikon D810 je nový fotoaparát v profesionální řadě full-frameových zrcadlovek. Je to nástupce modelu D800E. Je to zrcadlovka, která má čip velikosti kinofilmového políčka a úchvatné rozlišení 36 milionů bodů. Je to fotoaparát, kde autofokusový systém, kde režim měření vzdáleností je posunutý zase na úplně nový level. Je to fotoaparát, kde je kompletně přepracovaná jak záležitost vedání zrcadla, tak záležitost závěrky, včetně mechanických částí a motorů. Je to fotoaparát, který umí až 7 obrázků za vteřinu. Fotoaparát, který disponuje špičkovým X-Speed 4 procesorem a který umí Full HD video až v 60 framech za vteřinu. Fotoaparát je ve špičkově utěsněném hořčíkovo-hliníkovém těle. Fotoaparát má samozřejmě F-bajonet, tudíž spolupracuje s celou řadou Nikkor objektivů, ať už nové nebo historické konstrukce. Je to fotoaparát, který má prvotřídní výstup v RAW formátu a nově nabízí i takzvaný Small RAW, čili malý RAW formát. Fotoaparát, který má tichý režim, včetně sériového snímání v tichém režimu a který má revoluční například elektronické zvednutí první lamely při expozicích ze stativu s předsklopením zrcadla. Se tady uváděl vlastně nový produkt, takže lidi se ptali, jaké jsou rozdíly mezi tím starým a tím novým, jaké jsou vylepšení, jestli to za ty vylepšení stojí a třeba dotazy ohledně videa hodně a všech vlastně nových funkcí. Nový Nikon si tedy všichni zájemci mohli vyzkoušet a od profíků se na workshopu přiučit něčemu novému. Je to o tom, že spousta z nás má doma už techniku, která je na vysoké úrovni a využíváme ji pouze z malé části, protože zkrátka spousta lidí nedá si ten čas na to, aby si prošla nějakým workshopem, fotokurzem a je to krásná příležitost podívat se třeba profíkům pod pokličku do jejich kuchyně, jak to dělají, že mají tak zajímavé fotky a je to přínos pro nás, pro všechny. Já jsem rád, že dneska tady můžu být, protože rád se podívám nejenom na nový model 810, D810, a hlavně se člověk může vyzkoušet, vzít si to do ruky, ten foťák a setkat se s lidmi, kteří to vlastně profesionálně využívají. No, je tady jedinečná možnost se seznámit s novými přístroji, jak objektivy, tak teda fotoaparáty a moc se mi to líbí. A co je vlastně pro oslovené fotografy nejdůležitější při výběru fotoaparátu? Asi, aby se mi s ním dobře pracovalo, aby to bylo intuitivní, že člověk, když to vezme do ruky, tak prostě hnedka ví, kam má šahnout a nemusí to prostě řešit. Aby byl spolehlivý, 200 000 závěrek uváděných 810 vypadá zajímavě, na pár let to může vydržet, aby dobře ostřil, aby dobře kreslil, aby minimalizoval šum, no prostě standardní věci. Rozlišení, spolehlivost a výkony čipu a ty moderní parametry. Profesionálové mají jasné požadavky a jim určený workshop byl tedy užitečný. A tak se v nejbližší době mají začátečníci i profesionálové určitě na co těšit. Do budoucna vlastně plánujeme celou řadu podobných workshopů, připravujeme i katalog a vlastně příští rok opravdu budeme mít celou sérii různých kurzů, workshopů pro vlastně všechny možné nebo úrovně uživatelů, které jsou. Profesionálním fotografům byla na lodi k dispozici jako fotomodelka i dlouholetá tvář Fotolabu Eliška Bučková, která se zatím za fotoaparát nechystá. Já teda obdivuju všechny fotografy, protože já když mám v ruce foťák, tak já prostě nevidím. Já neznám ty základní věci, poměr, nevím, země, nebe a
protože jsem se o to nikdy nezajímala, takže já přece jenom radši stojím na té druhé straně. A co se Elišce a dalším účastníkům workshopu vybaví, když se řekne fotolab? Ředitel Pavel Schreiber, protože to je můj dlouholetý kamarád, známe se už 6 let. A já musím říct, že díky němu jsem vlastně poznala jejich produkty, takže mám doma spoustu fotoknížek, mám doma, dokonce si dělám podpisové kartičky u nich, nálepky pro fanoušky, co chtějí. A ty fotoknížky jsou strašně vděčné, to je strašně vděčná záležitost, protože de facto já už vůbec nemám album a když chci potěšit babičku, dědu nebo kohokoliv, tak mu dám fotoknihu. No, fotolab určitě se mi vybaví kvalitní dobrý fotky, když si člověk potřebuje něco vytisknout. No, tak to jsou fotografie, to je jednoduchý. Nechávám si tam dělat fotky. Tak asi jako každému fotky a dneska dominantní záležitost v naší republice, takže tam není okolo toho, co vymýšlet. Já od nich dělám hodně knih, takže fotoknihy, jednoznačně. Fotoknihy, fotky a nyní dokonce i workshopy. Fotolab zkrátka ví, jak svým zákazníkům vycházet vstříct.